Vítejte, přátelé, v novém roce. Připlouvá k vám první monitor v tomto roce a opět bude brázdit kalné vody našeho mediálního spektra. Ale jak už se stalo zvykem, nejprve popřejeme k dnešnímu svátku všem ženám, které mají, ne neprávem, odvozené jméno od latinského božská. Drahé Diany, monitor vám přeje vše nejlepší k vašemu svátku. Současně přeje vše nejlepší do nového roku, do roku 2021 všem posluchačům a příznivcům Svobodného rádia. A teď už pojďme na to, co se monitoru postavilo do cesty. Nejprve se podíváme do země našich přátel, do země zaslíbené, která je nám již dlouhá léta vzorem nejzářivějším, přičemž přátelství s ní je nerozborné a na věčné časy. Pokud si někdo myslí, že poslouchá pořad z před 30 let, tak se mílí. Neboť po převrácení znaménka se nejedná o sovětský svaz, ale spojené státy americké. Nejprve si proto dáme článek Requiem for Donald Trump, který vyšel 21.12. na Paul Greg Roberts Org a v překladu zvědavce si ho můžete nyní poslechnout. Generální prokurátor Bill Barr, další Trumpův omyl, zaprodal nejen prezidenta Trumpa, ale také americkou demokracii, což dokazuje, že hlasování ve volbách je pro republikány zbytečné. Barr znovu zopakoval. Navzdory nezvratným důkazům, že listopadové prezidentské volby byly zorganizovány tak, aby byly odcizeny, a to úspěšně, že Trumpovo ministerstvo spravedlnosti nenašlo dostatečné důkazy o podvodu, které by anulovaly volby. Jak ale všichni víme, ministerstvo spravedlnosti stejně jako soudy nehledí na důkazy. Pokud by hleděli na důkazy, viděli by obrovské volební podvody, ale oni je nechtějí vidět. Chtějí se zbavit Trumpa. Bár nyní ještě podpořil masivní volební podvody svým prohlášením že neexistuje žádný důvod pro zabavení volebních přístrojů a hlasovacího softwaru kvůli proskoumání. Samozřejmě, že takový důvod existuje. Existují hojná svědectví odborníků, kteří vysvětlili, jak byly přístroje naprogramovány, aby volili Bidena. Existují stovky podepsaných místopřísežných prohlášení od svědků, Dokumentujících použití stovek tisíc podvodných korespondenčních hlasovacích lístků k dovršení ocizení voleb. To, že generální prokurátor řekl, že místopřísežná prohlášení nejsou žádný důkaz, je v rozporu s vlastními praktikami ministerstva spravedlnosti. Pokud místopřísežné prohlášení, učiněné pod trestem křivé přísahy, není důkazem, pak Ministerstvo spravedlnosti už nikdy nebude schopné znovu zahájit řízení. Ve skutečnosti jde o to, že bar, člen establishmentu, se podílí na záležitostech establishmentu zbavit se neestablishmentovaného prezidenta, který stojí v cestě agendám establishmentu. Prezident, který zastupuje spíše zájmy lidu než zájmy establishmentu, je pro establishment hrozbou, a musí být odstraněn. John Fitzgerald Kennedy byl odstraněn kulkou. Trump byl odstraněn ukradenými volbami. Abychom si uvědomili, do jaké míry se Trump staví proti establishmentu, poslechněte si jeho inaugurační projev před čtyřmi lety. Trump to myslel vážně, ale jak jsem napsal před čtyřmi lety, Trump neznal Washington a neměl tušení, koho by měl jmenovat, aby mu pomohl v tak ambiciózním počinu proti establishmentu. Obklopil se establishmentovou vládou, která byla proti němu, a obětoval jedinou osobu, která věděla, jak Trumpovi pomoci: generála Flyna, bývalého šéfa obrané zpravodajské agentury DIA, demokratům. Je také pozoruhodné, že se Trump domníval, že jeho dcera se zetěm budou adekvátními poradci. Trump byl lehkovážný ve výzvách vůči establishmentu a neměl ani jednu prezidentem jmenovanou osobu, která by mu pomohla. Naprosto se mu nezdařilo převzít kontrolu nad ministerstvem spravedlnosti, což spečetilo jeho zkázu. Tento článek píšu večer 21. prosince, a Barr opustí funkci ke dní 23. prosince. Za méně než 48 hodin bude Barr pryč, a kde je Dirhamova zpráva s obžalobou vysoce postavených představitelů Obamova režimu se CIA, FBI a ministerstva spravedlnosti, kteří se dopustili těžkých zločinů, kdy se snažili navléct obvinění na prezidenta Trumpa kvůli aféře Russiagate. Bár odcházející z úřadu a neexistuje žádná zpráva, žádná odpovědnost, žádné obžaloby. Skorumpovaný republikánský establishment umožnil demokratům a bezpečnostním agenturám, aby unikli trestu za to, že celé čtyři roky, kdy byl Trump ve funkci, ho blokovali falešnými zprávami o Russiagate a obžalobou z Velezrady. Jak to, že Barr nepodnikl žádné právní kroky v souvislosti s rozsáhlými důkazy v notebooku Huntera Bidena? Z nich některé zveřejnil deník New York Post a všechny jsou nyní v rukou FBI. Americký spravodajský web The Hill, který je velmi neobjektivní a zaujatý proti Trumpovi, s potěšením oznámil, že byl Barr tvrdí, že neexistuje žádný důvod jmenovat zvláštního poradce, který by se měl zabývat záležitostmi Huntera Bidena. Bill Barr je názorným příkladem odpadu, který tvoří washingtonský establishment a vládu USA. Není v nich ani kousek charakternosti, poctivosti nebo morálního svědomí. Ve Washingtonu je přítomna pouze chamtivost po větší moci a větším množství peněz. Nic jiného se nepočítá. Na americkém lidu záleží úplně nejméně ze všeho. Trump je populista, nikoli revolucionář. A populista nemůže převzít práci revolucionáře. Revoluce potřebuje nějaké hnutí, které bude mít plnou důvěru. Je to sebevědomá americká vládnoucí elita, která způsobuje revoluci ze zhora s globalismem, restartem světového ekonomického fóra, lockdownem a příkazy. I kdyby si tito lidé mohli být vědomi a s pochybami uvažovat nad tím, že média hovoří jediným řízeným hlasem, americký lid je již takolik roztříštěný a rozdělený na nepřátelská uskupení identitární politiky, že je příliš nejednotný na to, aby odporoval revoluci ze zhora a vládní kontrole nad životy lidí. Co může Trump dělat? Hovoří se o tom, že by Trump mohl použít prezidentské pravomoci, které zavedly George Bush a Obama, aby vyhlásil celostátní výjimečný stav a poté za pomoci armády uspořádal nové volby. Nic takového se ale nemůže stát. Kdyby Trump vyhlásil výjimečný stav, žádná část vlády by ho nepodpořila. Pokud by se měli za asistence armády uspořádat nové volby, Armáda by zvolila Bidena, jehož establishment vlastní. Armáda se chce zbavit Trumpa, který je hrozbou pro příjmy a moc vojensko-bezpečnostního komplexu. Trump chce přivést vojáky domů, chce normalizovat stahy s Ruskem. Jinými slovy, Trump chce snížit hrozbu, která každoročně ospravedlňuje částku jedné miliardy dolarů pro vojenský bezpečnostní komplex. Trump je jediný američan v politice, který může vytvořit skutečnou opoziční stranu, která by nahradila zbytečnou republikánskou stranu. Trumpovi příznivci vědí, že ačkoliv Trump získal ve volbách v listopadu 2020 o 10 milionů hlasů více než v roce 2016, když vyhrál volby, a trojnásobně větší podporu Černochů, Volby mu byly i přesto ukradeny prostřednictvím naprogramovaných volebních přístrojů a podvodů s korespondenčními hlasovacími lístky. Hodně volebních expertů se domnívá, že Trump ve skutečnosti vyhrál volby o 20 milionů hlasů. Zcela zřejmě by Trump mohl stáhnout své voliče ze zbytečné republikánské strany a vytvořit skutečnou opoziční stranu ochotnou bojovat. Trump by také mohl, neboť je ve skutečnosti multimiliardář, založit novou spravodajskou službu, která by podávala alternativní vysvětlení řízených zpráv prestitutních médií. Establishment si je toho samozřejmě vědom. Proto má establishment v plánu svázat Trumpovi ruce až po zbytek jeho života žalobami a soudními spory. Skorumpovaní demokraté v New Yorku již pro něj mají připravený vykonstruovaný daňový proces. Demokraté a údajné poškozené strany budou donekonečna podávat civilní žaloby, proti nímž se Trump bude muset hájit. Gangsterský Bidenův režim zařídí, aby Ministerstvo spravedlnosti jmenovalo zvláštního prokurátora pro jakákoliv obvinění a obžaloby, které vznesou. Až Trump opustí prezidentský úřad, bude po zbytek života čelit žalobám a stíhání. Takže odpověď na otázku, co může Trump dělat, zní: nemůže dělat nic, ledaže by udělil milost sobě i své rodině. Pokud by to z nějakého důvodu nebylo možné, potom by měl Trump rezignovat ještě před koncem funkčního období, neboť by mu milost udělil jeho nástupce Pence. Trump také musí omilostnit Juliana Assange, Edwarda Snowdena, Manningovou a všechny ostatní, kteří byli pronásledováni jen proto, že říkali pravdu o zločinech amerického establishmentu. Trump by měl z udělení milosti hodně vytěžit. Měl by vyzdvihnout, že americký establishment neútočil na naše skutečné nepřátelé, ale vlastence, kteří nám říkali pravdu. Měl by přednést projev o tom, že pravda spočívá v americkém lidu nikoli ve Washingtonu, vládě a médiích, což jsou zcela skorumpované instituce establishmentu. Měl by říci, že jediným obhájcem pravdy je lid a že k prosazení pravdy je nutné použít vše, včetně násilí. Pokud tohle Trump udělá, tak má tato země ještě nějakou šanci. Pokud ne, je s námi konec. Establishment soustředil veškeré příjmy a bohatství do svých rukou. Spojené státy, kdysi spravedlivá společnost, mají nyní rozdělování příjmu a bohatství horší než gangsterské státy třetího světa. Lockdown učiní eliminaci střední třídy, která začala offshoringem. Přesunutím pracovních míst ve výrobě. Zbývající střední třídu majitele malých podniků nyní zničí lockdown. Od nynějška bude všechno. Restaurace, bary, všechny druhy podnikání monopolizováno v řetězcích. V celé zemi budou jen obchodní řetězce Walmart a Amazon. Běžným bílým Američanům je odpíráno vzdělání, vedení korporací, práce v médiích a zábavě. V zaměstnáních, která bílí Američané ještě zastávají, jsou podrobeni povinnému rasovému školení, kde je učí, že jsou systémoví rasisté, a kde dostávají pokyny, jak se vzdát své rasistické povahy. Odpor vůči této indoktrinaci vede k nezaměstnanosti. Neskrývaná záměrná institucionální diskriminace bílých Američanů je důvodem, proč může Trump snadno vytvořit skutečně opoziční politickou stranu. Pokud však předem neudělí milost sobě a své rodině, bude potřebovat každý dolar ze svých peněz a každou minutu svého života na obranu proti trestním a civilním žalobám, které proti němu vznesou ti, kteří ho chtějí zničit. Není vůbec žádných pochyb o tom, že americký establishment Donalda Trumpa příkladně potrestá. Tím bude chtít americký establishment sdělit každému z nás: Buď budete s námi, nebo budete zničeni. Trump byl motivován vyhnout se válce s Ruskem. Ruské zbraňové systémy jsou natolik lepší, že by USA byly zcela zničeni, avšak Rusko by utrpělo jen malé škody. Navíc ruská populace není rozpolcená identitární politikou. Samozřejmě, kromě té hloupější části ruské mládeže, kterou finančně podporují západní nevládní organizace, což Kreml pošetile dovoluje. Ruské populace je však jasné, že Washington s nimi nemá dobré úmysly. Dříve či později na to přijde i ruská vláda. Jejíž nekompetentní poradci stále tvrdí, že budoucnost Ruska leží na západě. Čína a Irán již vědí, jak si stojí s Washingtonem. Jakmile na to Kreml přijde, bezpečnostní dohoda a spolupráce mezi těmito třemi zeměmi fakticky ukončí jakékoliv vyhlídky na hegemonii USA. Amerika se svým západoevropským impériem se zcvrkne, protože globalismus již zničil její ekonomické základy a různorodost zničila její hodnotu. USA čelí krizi na všech frontách – politické, sociální i ekonomické – a neexistují žádná řešení. Politicky se demokraté a bezpečnostní agentury dopustili masivních volebních podvodů, které rozdělili zemi, a zničili americkou demokracii. Sociálně je bílá populace demonizována a zažívá útoky v plném rozsahu. Z ekonomického hlediska Federální rezervní systém zřejmě konečně dosáhl bodu, kdy tištění peněz ohrožuje americký dolar. Jak zareaguje Federální rezervní systém? Zachrání dolar na úkor cen finančních aktiv. Nebo nalije více peněz do stabilizace cen finančních aktiv na úkor dolaru? Ať už to dopadne jakoli, bude ekonomické peklo to vyrovnat. Je zcela možné, že my všichni, včetně elit, budeme ztraceni. Při představě, že se tyto podvody tento rok přesunou k nám a i když nemáme korespondenční hlasování, lze si snadno dovodit, jaké volné pole působnosti budou mít počítačoví hekři, kteří mohou volby snadno sfalšovat. Každému, kdo si toto a to, co slyšel, dá do souvislostí, tomu musí běhat mráz po zádech. A v USA ještě zůstaneme. Ono to následující jde ruku v ruce s tím předchozím. Prchněte ze Seattleu. Zvolení zástupci amerického města Seattle mají v úmyslu přijmout zákon, který bytovým zlodějům umožní volný prodej předmětů, které při svých bytových vykrádačkách ukradli. A to v tom případě, že dosvědčí, že svůj lup provedli k uspokojení svých základních životních potřeb. Stejně tak nebude pro bezdomovce trestné utábořit se na vašem pozemku, jestliže dosvědčí, že jiný úkryt před nepohodou se jim najít nepodařil. A tucty dalších zločinů, včetně přepadení a osobního obtěžování, budou pardonovány v těch případech, kdy pachatelé těchto skutků budou zhledáni buďto chudými, duševně nemocnými nebo závislými na drogách. Tato nová plánovaná opatření budou spadat pod označení ochrana před chudobou – a umožní soudcům městských soudů přehlížet ty zločiny, které byly spáchány jako důsledek chudoby či duševní poruchy jejich pachatelů. Dokonce i proslavené liberální levici pobřežního města Seattle se tato navrhovaná opatření zdají být přece jen až trošku moc. Nicméně návrh na ně byl městské radě předložen v rámci projednávání městského rozpočtu na rok 2021 už před několika týdny a setkal se zde s podporou naznačující, že obrad dosavadního řádu města vzhůru nohama je skutečně aktuální. A to už od počátku nového roku. Jde o ideu, která by měla na město ničivý dopad v nahlížení na zločin, by znamenala naprostý odklon od toho, jak se na zločin pohlíží ve zbytku země. A jak se ozývá z reakcí znepokojených obyvatel města, by její přijetí nebylo ničím jiným než legalizací většiny všech zločinů na území města páchaných. Ani moc nepřekvapuje že pojednávaná idea zešla z vlny aktivismu historických protestů po policejním zavraždění George Floyda v Minnesotě. Píše k případu jeden z listů města Seattle. Z redakčního článku webu Judy Watch vybral a přeložil Lubomír Mann a uveřejnila Nová republika. A já jen dodám, že pokud se nad tím zamyslíme, tak dojdeme k závěru, že to není nic nového. Tento trend je v Evropě, zejména v té západní, přičemž se to přelilo už i k nám dlouhodobí a jeho základním výsledkem je názor, že delikvent, jež je odpovědný za jakoukoliv lotrovinu, je obětí prostředí a podmínek, které zavedla a udržuje normální, v úvozovkách normální většina. A proto je povinností té většiny delikventa chránit a vytvořit mu podmínky pro jeho život. Ale dle této doktríny ke změně ho nelze nijak nutit, neboť by to bylo proti lidským právům. Proto se většina jurisdikce zabývá více delikventem než obětí, takže zkoumá prostředí, ve kterém žil, pohnutky, které ho k činu vedly, prostředí, které mu potřeba vytvořit a tím pádem zajistit možnosti jeho nápravy. Navíc je úředně zakázáno o zločinech těchto lidí informovat. Novináři mlčí, protože buď s tím svinstvem z nějakého důvodu drží basu, nebo se bojí trestního postihu za podněcování k nenávisti. Úředníkům hrozí, pokud ne více, tak jen vyhazov z práce a jedinou odpovědí na dotaz, co bude dál, je ono idiotské, zvládneme to. Takže popisovaná situace v Evropě už dlouho a bude hůř. Máme se na co těšit. A budeme pokračovat v zahraničí. Další příspěvek nám zvedne sebevědomí, protože zjistíte, že se neblbne jen u nás. Jeden by nevěřil, že i v tom Švýcarsku se zcvokli, neb i oni už se omlouvají za kolonialismus, i když žádné kolonie nikdy neměly. Švýcarsko je známo jako země bank, železnic, sírů a hodinek. O výstavbu železnic a vybudování snad nejslavnější banky Credit Suisse se v 19. století zasadil Alfred Escher, jenž bývá označován za zakladatele moderního Švýcarska. Server britského listu Guardian však upozorňuje, že Švýcaři pod vlivem hnutí Black Lives Matter začali zkoumat vztah svého velikána právě k černošské populaci a kladou si otázku, zda si Escher zaslouží setrvat v pozici otce zakladatele moderního Švýcarska. Alfred Escher žil mezi lety 1819 a 1882 a už za jeho života se mu říkalo král Alfred. Na švýcarskou společnost měl tehdy velký vliv a zasloužil se o to, že má jeho země dodnes pověst země bank a železnic. Před nádražím v Curychu stojí jeho velká bronzová socha. Jenže pod vlivem amerického hnutí Black Lives Matter neboli na životech Černochů záleží, si i Švýcaři začali klást otázku, zda si Ešer zaslouží místo mezi švýcarskými velikány. Aktivisté propagující myšlenky BLM upozorňují, že Eše za svého života vlastnil plantáže na Kubě, na kterých pracovali černoští otroci. Na nákupu otroků se prý i sám podílel. Švýcarsko či městské státy, které se teprve měly stát švýcarskem, se podíleli na stavbě lodí, které z Afriky převezly tisíce otroků. Podle aktivistů z hnutí BLM tak na Švýcarech ulpěla část koloniálních vin, i když sami Švýcaři nikdy žádné kolonie neměli. Vlastnili však podíly v plavebních společnostech převážejících otroky a někteří švýcarští občané pracovali jako strážci otroků. Kolonialismus bez vlastnictví kolonie je naší společnou minulostí. Nesmíme před tím zavíjat oči. Poznamenala k tomu starostka Curychu Korin Mauch. V Curychu se proto vede debata i o tom, zda by nebylo správné Sochu Alfreda Eschera odstranit. Řeknu vám, tohle nám chybělo tenhle zářný vzor. My také neměli kolonie, a to by v tom byl hrom, abychom nenašli důvod se za něj omlouvat. Tak co, doktore Emile Holube, jak pak ty si stojíš? Proto navrhuji, založme ústav pro výzkum jeho afrických cest a zcela určitě se něco najde. Blbost už se uchytila i ve Švýcarsku. Čekám, kdy už konečně dojde také na eskimáky a nepochybuji o tom, že i na ně se něco najde. Na druhou stranu, proč tolik humbuku, když řešení je velice jednoduché? Všem černochům vyplatit tučné očkodné, a odvést je foferm zpátky do jejich Afriky. Nepochybují ani vteřinu o tom, že je to potěší. A zbytku světa se uleví. A ze Švýcarska se přesuňme několika větami na sever Evropy do Švédska. Na megasprávách jsem objevil, že švédská televize radí uprchlíkům, jak omluvit znásilnění. Švédská televize SVT ve zprávách nepřímo radila sexuálním násilníkům z řad uprchlíků, jak se hájit, aby nebyli potrestáni za znásilnění. Televize ve zprávách nejprve řekla, že vynutit si sex násilím je zločin, ale okamžitě dodala, že existuje nemoc, takzvaná sexomnia, která způsobuje, že se ve spánku dopustíte znásilnění. Tedy podle švédských multikulturalistů ve spánku imigrant stane, jde ven, tam znásilní ženu a vrátí se zpět do postele a za nic nemůže. Prostě sluníčkáři už nevědí, jak by vymysleli obhajobu, proč vlastně uprchlíci nemohou za to, že znásilňují Evropanky. Podle švédské televize se tato obhajoba ve Švédsku akceptuje u pěti případů znásilnění z osmnácti. V souvislosti s kauzou afgánského uprchlíka, který se pokusil znásilnit zdravotní sestřičku v Praze, si říkám: Jestli podobnou obhajobu, inspirovanou švédskými sluníčkáři, neskusí obhájci afgánského uprchlíka. Má tohle cenu vůbec komentovat? A nyní pojďme k tématu, který dnes nesmí chybět v žádné konverzaci. Ano, hádáte správně: koronavirus a vakcíny. Na novinkách jsem se dočetl, že za nedostatek vakcín může nákupní politika EU, což tvrdí šéf společnosti BioNTech. Spojené státy si podle šéfa společnosti BioNTech Sahina od společnosti BioNTech zajistili v červenci 600 milionů vakcín, což je dvakrát tolik než Evropská unie. Ta navíc objednávku zadala až v listopadu. Proces v Evropě rozhodně nebyl tak rychlý a přímý jako v jiných zemích, řekl Sahin. Unie se spoléhala na to, že se svými očkovacími látkami přijdou další firmy a v Bruselu převládal dojem, že vakcín bude dostatek. V určitém okamžiku se ale ukázalo, že se tak nestane a pak už bylo příliš pozdě uskutečnit rozsáhlou objednávku jinde. Uzavřela Ezlem Tyrrsiová, Hlavní lékařka Biontechu. Společnost se snaží získat další kapacity pro výrobu, ale podle Sahina to není snadné. Není to tak, že by byly po celém světě nečinné továrny, které by se přes noc pustily do výroby vakcíny, říká Sahin a připomíná, že při výrobě léku nelze jednoduše přejít z výroby jednoho medicamentu na jiný. Rozhodně není možné místo aspirinu nebo syrupu proti kašli náhle vyrábět vakcínu. Firma chce co nejdříve spustit výrobu v novém závodě v hesenském Marburgu. Možná v únoru budeme moci spustit výrobu v Marburgu, bude to daleko dřív, než jsme původně plánovali. Závod by byl schopen vyrobit v prvním pololetí až 250 milionů vakcín, řekl Sahin. Biontech už uzavřel smlouvy s pěti společnostmi v Evropě, aby podporovali výrobu, uvedla Ezlem Tyresiová. O dalších smlouvách se podle jejich slov jedná. V tuto chvíli to nevypadá růžově. Je tu díra, protože neexistují žádné jiné schválené vakcíny, a tuto mezeru musíme vyplnit naší vakcínou, řekl Ugur Sahin, šéf společnosti Biontech. Vakcína, kterou německá společnost Biontech vyvinula ve spolupráci s firmou Pfizer, je zatím jedinou očkovací látkou schválenou k užití na území Evropské unie. Používá se už i v Česku. Takže když můžeš vanit nějaký sahin, tak já můžu taky. Opakovaně se ukazuje, že ti gauneři z EU jsou opravdu neschopní, respektive všeho schopní. Jsou to jen tupé politické loutky, vykřikující ideologická hesla jako každá jiná banda darmožroutů. Svou politikou zadlužili celou Evropu na minimálně další dvě generace a jejich dluh je násobně vyšší, než bylo potřeba financí na obnovu Evropy po druhé světové válce. Tohle je řízená likvidace ekonomiky Evropské unie to je jejich spravedlivé přerozdělování bohatství, to je ta jejich solidarita, evropská myšlenka, evropské hodnoty. Likvidace všeho, na co sáhnou a blbí je, že jsem zatím nepřišel na druh obrany proti tomu, i když se přiznám, že mě lecos napadá. Vezměte si třeba to, jak ona EU mašinérie dospěla k tomu, že se jednotlivé státy nemohou pro své občany zásobit vakcínou jinou, než EU nařídí. Jinou a vlastními silami naslouvanou a koupenou od koho chce. Je docela pravděpodobné, že jednotlivé státy by si byly schopné obstarat vakcínu pro své občany lépe než ti neschopní obchodníci v Bruselu. Ale jak pak s tím prohlášením koresponduje informace, že Sereš se mohl vsteknout, když si Maďarsko dovolilo nakoupit v Rusku sputník 5, aniž by se Bruselu ptalo na dovolení? Otázka zní, jsme snad jako stát zbaveni Bruselem své právnosti a suverenity? Odpověď je jednoduchá. Ano, protože naši politici nás prodali. A kam to naše společnost dopracovala? Uvedu na názorném příkladu, který jsem četl na jednom čatu. My jsme neschopní, protože jsme měli stejnou možnost jako jiné státy, které nečekali jen na EU a nakoupili. Ale stojí to peníze. Kdyby se nerozdávaly slevy na vlak, peníze navíc důchodcům a tak dále. Tady nemá cenu pokračovat, ale jen si nad tím lidským hnusem pohrdavě odplivnout. Problémy ale v tom, že to jedovaté sémě už bylo zaseto a zdatně klíčí. A jen tak mimochodem, ta firma BioNTech SE, plným názvem Biopharmaceutical New Technologies, je německá biotechnologická společnost sídlící v Mohuči, která se zabývá výzkumem a vývojem nových léčiv a vakcín založených na mRNA. Firma byla založena roku 2008 manželi Ugyrem Sahinem a Ezlem Turesi. Pokud to nevíte, tak to jsou typická jména domorodého obyvatelstva v Německu. A teď to dnešní povídání trochu odlehčíme. Ale když se nad tím zamyslíme, tak to zase až taková sranda není. Když jsem projížděl net, abych vám přinesl něco zajímavého, Objevil jsem alternativní novoroční projev stínového prezidenta České republiky 2020. Tento alternativní novoroční projev stínového prezidenta České republiky 2020 přinesl na YouTube známý herní vývojář Daniel Vávra a uvedl jej slovy. Ty projevy jsou v posledních letech bída. Obsahově i vizuálně. A tak jsem si jeden zkusil natočit. Co bych vám chtěl sdělit, kdybych byl prezidentem? Asi tohle. Je to taková legrace a humor, ale mám skutečně pocit, že něco takového by měl náš prezident letos říct a že žádný ze stávajících kandidátů by nic takového neřekl. Tak je jasné, že potřebuju čtecí zařízení a trochu líp to naskoušet ale dělám to ve volném čase a jsem prezident amatér. Tak tady ho máte. Drazí spoluobčané, asi se shodneme, že letošní rok se moc nepovedl. Dalo by se dokonce říct, že stál dost za hovno. Slovy klasika, naše země nevskvětá. a kromě celosvětové pandemie jsme čeli letému suchu, doprovázenému stoletými záplavami, Brexitu, Putinovým loutkám, které se nechtějí očkovat, moderním gestapákům, kteří by každého, kdo se nechce očkovat, poslali do převýchovného tábora kutat uran, převratu v televizi, půjči v tajných službách. A na naše bedra také padla starost o několik světových revolucí, válek a osud milionů zvířátek těsně před vyhnutím. Život správného Čecha není jednoduchý. Jak to všechno zvládnout? Jsme národ šikovných, rozumných a pracovitých lidí, a to není jen banální kliše, protože patříme mezi nejlepší a nejbezpečnější země na světě. To, co ale máme, máme často navzdory těm, kteří nám vládnou a nepříznivým okolnostem. Jeden by skoro byl zvědav, co všechno bychom byli schopni dokázat, kdybychom měli dobrou vládu, nikdo nás zrovna nechtěl obsadit a neprobíhala vražedná pandemie. Jenže to by byl alibismus. Máme takovou vládu i opozici, jakou jsme si zvolili a jakou si zasloužíme. Zdá se, že jestli nám něco chybí, je to schopnost vybrat ze svého středu moudré, schopné a poctivé vládce. Za desetiletí marazmu které dnešku předcházelo, jsme si taky mohli sami. Komunisti se k moci nedostali násilím, nějakou náhodou, ale už v roce 1946 vítězstvím ve volbách s 38,1%. A pak díky neschopnosti a nenudě prezidenta Beneše a zbytku stran. Ani invaze v roce 68 nebyla důsledkem eh, nějakého neštěstí, ale neuvěřitelné najvity, diletanství a amatérismu našich vládců. A konec konců i taková bílá hora byla výsledkem hamižnosti a neschopnosti české šlechty. Všechny polistapodové vlády, včetně té současné, jsou výsledkem demokratických voleb a našeho rozhodnutí. Kdo by snad měl pocit, že jeho se to netýká, volo správně a chtěl svádět všechno na ty druhé a jejich volby, měl by se aspoň na okamžik zamyslet, zda to, co nám vládne, není vlastně to skutečně nejlepší. Prohrává opozice, protože voliče hlupák, Protože je ještě horší a neschopnější než hrozná vláda. Když se daří, všichni mají pocit, že je to jejich zásluhou. Když se nedaří, nikdo nic neviděl a ta částka taky nesouhlasí. A tak se hledá někdo, na koho by to šlo hodit od někud zvenku. Nějaký zlotřilý padouk, který za všechno může, omámil tu hloupější polovinu země stačilo by přitom zakázat o něm mluvit a všechno by bylo jako dřív. Teda přece rozum. Nebylo. Naše společnost je rozdělená. Jedni volají, že zlý nepřítel za hranicemi ponouká místní hlupáky a ti se pod vlivem lží chovají jako zhypnotizovaní otroci. S odhalování lží těchto zlotřilých nepřátel dobra se stal skvělý biznis. A podle těchto podnikatelů s pravdou tahá zanitky z Kremlu něco mezi Sauronem, Darth Vaderem a Stalinem a může za všechno zlé, co nás potkalo. Jak naivní, hloupá a arrogantní dětinská představa to je. Jak hloupý je ten, kdo si myslí, že lidé jednají jen podle toho, co jim kdo nakuká, a když odstraníme našeptávače, všichni se začnou chovat tak, jak potřebujeme. Krátkozrací jsou i ti, kteří mají pocit, že nás spasí nějaký diktátor z ciziny. Pomoc si musíme sami. Svůj osud držíme v rukou my. Nikomu na nás a našich dětech nezáleží tolik jako nám. Blázen je ten, kdo čeká na spásu z nějakých mytických dobrodějů z dalekých krajin. Svět i naše země jsou rozdělené, protože po dekádách relativního blahobytu a bezstarostnosti se objevily velké problémy, pro které neznáme snadné řešení. Ekonomická krize, Brexit, úprchlická krize, ekologická krize. Nejedna životní filozofie a názor se v konfrontaci s tím, co se děje a co se s tím dá dělat, rozpadá na prach. A tak tu stojí proti sobě tři skupiny bláznů. Ti, kterým se zhroutil svět, odmítají si to přiznat a tak se tváří, že se nic neděje a můžeme žít jako dál. Stačí, když budeme na sebe hodní, zakážeme CO2 a ošklivé řeči, strčíme hlavu do písku a zbavíme se těch, co malují čerty na zeď. Druhý jsou ti, kteří malují oni pomyslené čerty na zeď, aniž by věděli, co dělat, nebo jejich amatérské předpovědi měly jakoukoliv váhu. Po Brexitu se Británie vrátí do pravěku. Do deseti let všichni umřeme na přímém slunečním světle. Všichni nás uslabou imigranty. Díky prezidentovi nás znovu obsadí Rusko. Všichni skončíme v mražácích na zmrzlinu na ulici. Budoucnost se vyznačuje jednou dějinami na veřejnou jistotou. Dá se dost těžko předvídat. Tak si můžeme být takřka jistí, že i tyto proroci zkázy se mílí takřka ve všem a dopadne to všechno jinak. Což neznamená, že dobře. A pak tu máme ty, kteří přinášejí špatná řešení. Všechny naše problémy se vyřeší, když se necháme vládnout od někoho jiného od jinut. Za všechno můžou boháči, řidiči, imigranti, cyklisti, bílí chlapi, katolíci, ti nebo oni a měli bychom se jich proto zbavit, zbořit sochy a spálit knihy. A pokud teď přikyvete souhlasně hlavou, tak věste, že mluvím i o vás. Za všechno nemůžou nejen imigranti a EU, ale ani o kamura s babišem. Nejsme v tom ale sami. Potkalo to lidi na celém světě. Vlastně u nás to rozdělení zatím ještě v počátcích. Zatím nikdo nic nevypaluje, nikdo nestrhává sochy. Teda v uplynulém roce jsme strhli jenom jednu. Pojďme se ale podívat na celou situaci trošku optimisticky. Každá podobná katastrofa zároveň znamená velkou příležitost a zároveň velmi dobře slouží i jako facka, která by nás mohla probrat z letargie a donutit začít něco dělat. Co nás tedy letošní pumelice naučila o nás samotných? Když se stane průser, dokážeme táhnout za jeden provaz a být velmi solidárně obětaví. Že nepropadáme panice, že navzdory strachu z totální anarchie a rozkladu, který způsobí neznámá nemoc, se naše společnost dokázala rychle přizpůsobit a pokračovat dál. Že i něco tak nepředvídatelného jako měsíce drakonických opatření zpomalo naše ekonomiku jen o několik procent. Že většina z nás má stále práci. Že přestože zaniklo mnoho podniků, spousta jiných naopak využilo příležitost a vzniklo že tu máme spoustu velmi chytrých lidí, kteří dokážou blesku rychle přicházet s inovacemi a řešením problémů, vypracovat trasovací systém, na program tomu aplikace, tisknout pomůcky zdravotníkům na 3D tiskárnách, vymyslet a začít vyrábět v rekordním čase levné plisní ventilátory, postavit nemocnici, vyvinout nanolátky, anebo i z doma šít na koleně ochranné pomůcky pro potřebný a zatnout zuby a makat. Bohužel jsme zároveň zjistili, že to všechno, co se stalo, se stalo těm, co nám vládnou navzdory. Kdyby ve Strakově akademii byl puštěný záznamník a zasnuto, Dopadlo by to možná lépe. Zjistili jsme, že ti, co nám vládnou, nejenže naprosto netuší, co mají dělat, když jde do tuhého, ale když umírají lidé a jde o život, dají ještě přednost vlastním kšeftům před pomoci těm, kterým mají sloužit. Že místo, abychom vyráběli pomůcky levně u nás, kupovali jsme jinde a draze. Že ani za rok nedokáže naše vláda nachystat jedno blbé call centrum a trasovat nakažené. Že webová stránka na prodej dálničních zdrámek stojí miliony. A taky, že jsme lajdáci a kverulanti, a někdy se nedokážeme omezit, ani když jde opravdu do toho. Ze všeho nejvíc mě ale děsí, že v zemi, která má bohatou zkušenost nesvobodou, stále více sílí hlasy po cenzuře, omezování svobod, větší kontrole státu a to všechno pod zámínkou nejrůznějších strašáků, vražedných katastrof a hrůz. A jsou to hlasy od vzdělaných elit, které mají jinak plná ústa demokracie a měly by mít trochu rozum. Co je k tomu vede? Rozčarování, zoufalství a bezradnost? Proč lidé nechtějí jejich politický program? Vždyť to myslí tak dobře a vláda je tak hrozná. Chyba nemůže být přece u nich. Určitě za to může nějaký nepřítel zvenku, je třeba ho umlčet a jeho pátou kolonu taky. A pak už budou jen jistoty a prosperita. Není tomu tak, přátelé. Chyba je ve vás. Jsme země, kde už se dlouhé roky volí menší zlo. A je na čase se zamyslet, proč tolik lidí dává přednost neschopnému oligarchovi a všem těm vašim populistům před geniálním a jediným správným programem. Možná lidé nezdílí pocit, že je tak geniální a chtějí to nějak jinak. A vy vůbec netušíte, co vlastně chtějí a tak se je křečovitě snažíte donutit, aby začali myslet jako vy. Problém je ve vás. Vy byste se měli snažit pochopit ostatní. Příští rok bude těžký. Nikoli ovšem pro odpírače očkování, protože na ně se vakcína ještě dlouho nedostane díky naší vládě. I kdyby se očkovat chtěli. Covid a lockdowny nám taky ještě chvíli budou určovat životní rytmus. Někteří z nás zavření doma bez pohybu ještě víc slouznou a jiní budou muset obracet každou korunu. Z nálady v mnoha společnostech, kde nejen v USA je natlakovaná jak papinu v hrnec, se předpokládá, že, u nás, že nás čeká i mnoho ošklivých otřesů a problémů. Dá se taky čekat, že nás čeká i ekonomický boom, ale každý ze sebe bude dostávat kromě frustrace i na schromážděnou energii a potlačovanou a já vám přeju, aby toho pozitivního bylo konečně víc a i vy jste dokázali něco nového. Máme osud ve vlastních rukou. Zbavme se maloměšťáckých podvodníčků a kverulantů, kterými naše společnost prolezla od vesnic až po hrad. Začněme k sobě být vlídnější, přestaňme svádět všechno na druhé a začněme u sebe. Už se nemůžeme vymlouvat na obtížnou minulost. První republika vznikla po světové válce a trvala pouze 20 let. Čila španělské chřipce, ekonomické krizi, bytové krizi, kdy lidé žili doslova ve slamech. Naši sousedé si na nás brousili zuby, vedli jsme dvě krátké války s Polskem a Maďarskem. Ve vzduchu vysla hrozba další světové války. Přesto naši předkové dokázali neuvěřitelné věci. Centra našich měst, továrny, infrastruktura, kterou žijeme dodnes, vznikla tehdy. A taky spousta uměleckých děl, filmů, kultury. Nás od revoluce dělí více než 30 let a je na každém, aby se zamyslel, jestli jsme ten čas využili a dokázali jsme všechno, co jsme mohli. Já si myslím, že mezery to určitě jsou. A to by nám musel vládnout někdo, kdo nemá stát jako do jinou krávu pro svoje kšefty, eventuálně nás nechce znovu svázat socialistickými regulacemi, vnutit nám svoje šílené plány na spásu světa a předat moc někam jinam. Pokud to vidíte stejně, musíte se zapojit do veřejného života a nejen jednou za čtyři roky hodit někomu protestní hlas. Potřebujeme masivní reformu soudnictví, novou infrastrukturu, zrušit tisíce regulací a státních buzerací, zdigitalizovat stát, předat, přestat školství využívat k vymývání hlav dětem a vrátit se ke vzdělávání. Potřebujeme mít více dětí, které jsou ta nejlepší důchodová reforma. Potřebujeme začít točit dobré filmy místo debilních product placement frašek a telenovel. Potřebujeme místo levných kostek začít stavět krásné domy. Potřebujeme lépe chránit přírodu, ale taky stavět dálnice. Myslím, že na to máme a věřím vám, že to jednou dokážeme. Přeju vám to nejlepší rok 2021. Na webu Argument se dnes objevilo toto. Bude a Assange skutečně vydán do Spojených států? Rozhoduje se dnes. V pondělí, to jest dnes, se má rozhodnout, zda bude žilien Assange vydán z Velké Británie do Spojených států. Na webu německé poslankyně Sevim Dagdelenové vyšlo následující sdělení. U příležitosti vynesení rozsudku v procesu vydání Žiliena Assangeho u ústředního trestního soudu Old Bailey v Londýně prohlašují členové pracovní skupiny Bundestagu Freedom for Gillian Assange, Sevin Dagdelenová z d -Linke, Bian Diersari z FDP, Frank Heinrich z CDU, Frank Schwabe z SPD, a Margit Štumpová aliance 90 zelení stojíme za odmítnutím žádosti o vydání a za propuštění zakladatele Wikileaks Juliana Assange z velké obavy o jeho fyzickou integritu, ochranu svobody projevu a svobody tisku po celém světě. Julian Assange je v britském vězení Belmarsh s maximální ostrachou v kritickém zdravotním stavu, na samovazbě déle než rok a půl. Vydání žil je na asánže do Spojených států, kde nebude čelit spravedlivému procesu a kde mu hrozí až 175 let vězení. Ačkoliv americká vláda uvedla, že pravděpodobnější udělení trestu je na 4 až 6 let, jak uvedl britský daily mail. To by ohrozilo jeho život. A vytvořil by precedens pro novináře a vyzblovery po celém světě. Pokud bude o vydání rozhodnuto právně, vyzýváme britskou vládu, aby chránila před pronásledováním nepohodlné novináře, aby nevydávala žilie na Assange do USA a zabránila přemístění zakladatele Wikileaks do Washingtonu. Sevim Dangdelénová z d řekla, pokud by londýnský soud skutečně rozhodl o vydání, tento soudní proces, který by probíhal téměř úplně bez veřejnosti, by z pohledu lidských práv a právního státu dospěl k velmi problematickému konci. I kdyby o vydání rozhodl soud, britská vláda jej může zastavit a zabránit tomu, aby se Assangeův případ stal příkladem pro stíhání nepohodlných novinářů. Vydání do Spojených států by bylo průlomem a je třeba mu zabránit. Bian Dirsaraj z FDP řekl, Postup vydávání a nakládání s Žilienem Assangem ukazují na zásadní ústavní vady. Takové rozhodnutí globálního politického významu nesmí být učiněno na základě postupu, při kterém bylo porušeno právo na přiměřenou obranu, a byla porušena zásada otevřeného práva. A Frank Heinrich z CDU řekl toto. Ochrana svobody tisku je základní otázkou demokracie. Pro Assange musí platit stejná občanská práva a právní principy státu, stejně jako pro kterékoliv jiné občany. Britský právní stát má povinnost tuto odpovědnost splnit. Frank Schwabe z SPD prohlásil, Julien Assange byl několik let záměrně vystaven formám krutého a nelidského zacházení, které zvláštní vyslanec OSN Nils Melzer popsal jako psychologické mučení. O milostnění Assange se nabízí samo o sobě z humanitárních důvodů. A Margit Štumpová z Aliance 90 Zelení doplnila – Britské soudnictví musí zvážit zájmy Spojených států ohledně utajování a zájmy světové veřejnosti v oblasti informací. Kruté válečné zločiny a korupční skandály, které vyšly na jevo díky Wikileaks, mají velký celosvětový význam. Řízení o vydání ve Velké Británii není jen o svobodě informací a svobodě tisku, ale také o důvěryhodnosti evropského společenství jako obhájce lidských práv. A my si teď položme otázku: jak se v této věci angažuje náš parlament? Jaký postoj zaujímá poslanecká sněmovna a senát? Marně hledám odpověď. A teď vlastně na závěr. Tu mám něco z prostředí, do kterého se moc často monitor nedostává. Ano, jde o sport a v tomto konkrétním případě o hokej. V kanadském Edmontonu se hraje mistrovství světa dvacítek a tak se tam podívejme a pak se koukněme, co se u nás o tom píše a to hned po zápasu Česká republika versus Kanada. Česká hokejová reprezentace do 20 let nepřešla přes čtvrtfinálovou bránu. V noci ze soboty na neděli v Edmontonu prohrála s obhájci zlatých medailí z Kanady 0-3. Češi šli do souboje jako outsider, ale výkon tomu neodpovídal. Hráči pod vedením trenéra Karla Mlenka bojovali, na kanadského brankáře vyslali 29 střel, ale žádná neskončila za jeho zády. Nedali jsme branku, ale vzdal bych obrovský kredit našemu týmu. Nedokázali jsme se prosadit proti konsolidované obraně, zhodnotil krátce klíčový duel šampionátu Český kouč. Otázka: Jak blízko byl postup do semifinále světového šampionátu? Odpověď: Nevím, jestli jsme měli blízko či daleko, ale utkání ovlivnila první třetina, kdy jsme inkasovali brzo dvě branky. Na druhou stranu naše mužstvo předvedlo velkou psychickou odolnost oproti zápasům se Švédy a Američany. Dokonce utkání jsme mohli doufat ve vyrovnání, ve zvrat. Otázka. Nebyla strategie příliš defenzivní? Odpověď. Určitě nebyla taková, že bychom nechtěli dát žádnou branku. To jsme samozřejmě dát chtěli. Doufám si říct, že jsme hráli mnohem méně defenzivněji než třeba s Rusy a USA. Musím pochválit Kanadu, měla dobrou defenzívu a nepustila nás do vyložených příležitostí. Otázka. V utkáních s USA a se Švédy se systém českého týmu sesypal po inkasovaných gólech, což se proti Kanadě nestalo. Proč tomu tak bylo? Odpověď. Je to jednoduchý. Hokej se hraje 60 minut a kluci to dneska splnili. Otázka. S Kanadou jste odvolali brankáře Malíka 6 minut před koncem třetí třetiny, s touto eventualitou jste počítali už před utkáním. A odpověď? Byl to připravený plán, že pokud to bude možný, vlétneme do toho, co možná nejdříve to půjde. Otázka, jak byste hodnotil celý turnaj z pohledu českého týmu? Zhodnotím to maximálně v pár větách, nemyslím si, že je to předmětem pozápasového rozhovoru. Celkový dojem je jednoduchý. Mám krásný pocit z našeho týmu, mám krásný pocit z realizačního týmu, mám krásný pocit ze spolupráce všech lidí okolo celého týmu, což je super. Co se týká hry, tak krátce a stručně. Není to vůbec žádná analýza turnaje. Nepovedená druhá polovina zápasů se Švédy a Američany. No a já za sebe mohu říci, že za nejdůležitější v celém tom článku považuji závěr. Karel Mlejnek má krásný, krásný a ještě jednou krásný pocit, což je super. Nechápu sice, jak může trenér vyjádřit spokojenost, když jsme kromě výhry nad Ruskem dokázali porazit jen Rakušany a v ostatních zápasech jsme dostali na řezáno. Takže jsme se do médií zase pochválili a jede se dál močálem černým kolem bílých skal. Máme krásný pocit z toho, že jsme od Kanady dostali jen tři góly a prohráli s jen 3 nula. Ale to, že jsme možná Kanadu ani nepřinutili hrát naplno a hrábnout si na dno svých sil, to, zdá se, nikoho vůbec nezajímá. Podle trenéra Karla Mlinka vlastně byla špatná jen druhá polovina utkání se Švédy a Američany. A on z toho všeho má krásný pocit. A když si člověk ještě přečte slova kapitána Mišáka, který řekl, jsem na kluky extrémně hrdý, k tomu se snad lze vyjádřit jen hezky česky no comment. Nakonec já bych měl také krásný pocit a byl hrdý na to, že jsem se podíval do Edmontnu, no řekněte, kdo to dnes má, že? Ale co? Trenéři a svaza se zavřou oči a od nás se bude chtít to samé. Vždyť ti kluci se snažili a nakonec na takovou ostudu neudělali. Není nic staršího než včerejší noviny a týden staré sportovní zprávy. Pro boha, kam jsme se to jen dostali? Ti, kteří nejsou zainteresováni osobně, to je diváci i odborníci nezávislí na příjmech od svazu, viděli naprosto jiný obraz. Naši zaostávali v rychlosti, což mělo logicky vliv na častá vylučování, v herních a individuálních dovednostech nás soupeři převyšovali na celé čáře. Tým sice bojoval, tomu nikdo nechce brát, ale i když se dokázal v zápasech s Rusy a do poloviny zápasu se Spojenými státy a Švédskem držet taktiky, tak to bylo na současný hokej žalostně málo. A že jsme dokázali seřezat Rakousko, tím bych se moc nechlubil. O tom snad ani nemá cenu mluvit. A porazit v hokeji Rusy více méně náhodně už také není bráno tak jako před drahnými léty. A tohle všechno nám jako hokejové velmoci, za kterou bychom se díky své bohaté hokejové historii i medailové sbírce měli stále považovat, má stačit. Smířit se už navždy s průměrností? Být při nejlepším pátí? Kolik pak asi reprezentačních mužstev na světě patří ke špičce? Kde jen udělali ti soudruzi chybu, že ten jejich prohnilý systém dokázal vychovávat hokejisty, kteří patřili k absolutní špičce, pravidelně vítězili a vozili medaile ze všech možných šampionátů? Tak já pro dnešek radši skončím. Takže skončí i dnešní monitor, který doplul na konec své dnešní plavby. Ten konec není proto, že by mu došlo palivo, toho je spousta, ale čas je neúprosný a dnešní hodina je fuč. Takže do čtvrtka se s vámi od mikrofonu monitoru loučí s přáním pohodových dní Ivan Votava a na závěr, jak se stalo zvykem, přijde nedokončená písnička, která má vztah k poslednímu příspěvku.